jsem si vyzkoušela ty nové dráhy, tu vaší maženu, mě lupli záda. Takže příští rok, jestli sem přijedu, nic nedělám. Dneska jsem si to vyzkoušela. Máte velice náročnou práci, já vám chci poděkovat jménem státu, že asi čisté, že děláte a že pomáháte lidem. Za to já vám děkuju. Mějte se.